Ale to je taková blbá trošičku, jako, to není historka. Já jsem tam vždycky chodila, zajímala jsem se o to, co to znamená ta kašna. A zjistila jsem, že autora té kašny znám, já se nechci úplně koukat do té kamery. A zjistila jsem, že jednou jsem si prohlížela, že tam je napsaný jméno mýho táty na té kašně. Tak jako úplně, když jsem tam koupala nohy, no. Tak to je celý. Takže to je moje nejoblíbenější místo tady. Sorry.